těch lanech zavěšen zůstat nemůžou, takže hasiči budou sundovat. My tady vysíme proto, že chceme říci lídrům evropských zemí a prezidentovi Obamovi, že by měli dát více peněz na ochranu klimatu. Protože pokud to neudělají, tak s největší pravděpodobností skončí klimatické vyjednávání v Kodani letos v prosinci nedohodou. A v tom okamžiku hrozí, že od roku 2012 svět přestane snižovat emise skleníkových plynů a celkově nás čeká velmi špatná budoucnost. Thank you.